Dnes ve hře Šťastných 10 a nadstavbové Královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 77, 7, 46, 19, 63, 38, 2, 30, 45, 3, 6, 8, 40, 12, 53, 76, 44, 43, 80 a číslo 21. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 6, 1, 2, 8, 7 a 9. Výsledky losování si můžete ověřit na www.saska.cz nebo v mobilní aplikaci. Všem výhercům gratulujeme.